Jak jste se vlastně dozvěděl o té soutěži? Tak dozvěděl jsem se na Facebooku, kdy mi vyskočila reklama přímo společnosti Nordic Telecom. A bylo to téma, které mi bylo blízké, téma polární záře, protože jsem absolvoval cestu v Skandinávii v létě a tam jsem pořídil právě výherní fotografii. Jak ten internet teď využijete? Předpokládám, že jako student hodně používáte internet, mobilní. Tak mobilní internet využívám a využiju zejména právě na dalších cestách, protože už mám naplánované nějaké dovolené po České republice, zejména třeba Plzeň a Karlovy Vary, tak to bude určitě skvělý společník. Vy jste vlastně od Opavy? Já jsem až od Opavy, no. A přijel jsi si pro cestu, pro cenu do Prahy, to byla docela dlouhá cesta. Byla, ale tak zpátky už to teď bude ubíhat zase rychleji. Jste jenom kvůli ceně, nebo jste využil cestu k nějakému jinému účelu do Prahy? Tak využil jsem i k jinému účelu, protože jsem navštívil Majáles tady v Praze, právě v blízkosti Letňan taky, že jsem to spojil. Příjemně s užitečným. Ano, přesně tak. Dobrá, tak ať slouží internet. Díky.